Trump! We love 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 Trump! We hate Trump! We hate Trump! We love Trump! We hate Trump! Dnešní návštěva Donalda Trumpa. Řekla bych, že tentokrát ty protesty nebyly až tak velký, jako byly při jeho loňské návštěvě. Co řekl Donald Trump, nevím, jestli jste se toho všimli, ale včera on řekl takovou vtipnou věc u toho banketu. On žertoval o počasí. Dneska tady, prosím vás, pršelo celý den. Včera, když přijel, tak bylo tak nějak zataženo a ochladilo se. Takže on večer u toho banketu jakoby zažertoval, nebo já ani nevím, jestli to vlastně byl žert nebo ne, ale prostě řekl, jakože zmínil se o počasí, že je tady jako vždy hezké počasí. Thank you for your warm welcome for this beautiful weather. A bylo zajímavé, že to vyvolalo docela smích, takový jako, prostě bylo to takové úsměvné. Což asi pro vás, vám to asi nepřijde jako vrchol, jako nějaký vrcholný vtip, ale tady opravdu jako kdykoliv přijedete do Británie a mluvíte s Brity, a ať už na soukromé nebo oficiální úrovni, tak se nikdy nezapomeňte zmínit o počasí. Jako tady to, možná, že to je asi jediná země na světě, kde to funguje, ale pořád to tady funguje, prosím vás. Počasí, jako počasí a britská povaha a všechno spolu opravdu souvisí, takže počasí britský neberte na lehkou váhu. A dneska se ukázalo v plné míře, dneska pršelo ďábelsky, takže až teď jako večer, podvečer vysvětlo trošičku sluníčko, ale to vidíte, nevím, jestli to vidíte na mě, ale jsem byla dneska zmoklá jako slepice, takže jak jsem podkočila, no nic. Možná vám to přijde jako drobnost, ale oni i tyhle ty drobnosti tak jakoby hodně pomáhají v komunikaci a udržování těch vztahů. Dneska ohledně toho prohlášení zase to všechno můžete číst v médiích, to vám říkat nebudu, zase říkám jenom takové věci kolem. Co se dělo, prosím vás, venku? Takže byly tady protesty, ti, co protestovali proti Donaldu Trumpovi, tak si vzali za takové rukojmí Irán, takže protestovala iránská komunita a její příznivci. Co pro mě bylo, respektive takhle, ještě samozřejmě pak tady byly nějaký climate change, mimochodem to bylo co vtipný, to jsem vám potom natočila, že všichni ty, což mě osobně docela zaujalo, protože když protestujete proti climate change, prosím vás, změny klimatu, jo, globální oteplování a tak, tak ok, je to v pořádku, že se protestuje nic proti tomu, každý má právo vyjádřit svůj názor a je to důležitá věc, tak co by ne. Ale přišlo mi docela vtipný, že tihleti ekologičtí aktivisté, kteří právě se také přišli vyhranit vůči Donaldu Trumpovi, tak v mnohém, oni většinou se vyhraňovali vůči němu i jako v dalších věcech. Tak si všimněte, tady jsem potom natočila ke konci těch protestů dneska, kolik zbývalo, kolik těch transparentů oni vlastně použili a potom vlastně likvidovali. To jsou samozřejmě všechno, to je všechno papír, dřevo. Podívejte se, kolik po těchto demonstracích zůstává vlastně zbytkovýho materiálu, asi recyklovatelného, to je pravda. Ale možná je to taky jako na zamýšlení, tak když už tak, ať si tyhle ty aktivisti pořídí třeba takový ty tabule na několikarázový použití, že jo, takový ty klasický, ne magnetický, ale prostě, že tam něco napíšete křídou a pak to smažete, jo. Taky si myslím, že když už protestuju, tak taky něco dělám, že jo. To je stejný, jako když prostě tu Gretku prostě tu aktivistku prostě přijímají v Evropském parlamentu, teď ji tak jako nábožně poslouchají, tady ji taky přijali a poslouchají všichni. A ti lidi z Bruselu, který každý pondělí lítají do Bruselu, každý pátek lítají z Bruselu, pak se zase celý parlament stěhuje, myslím, jednou měsíčně do Štrasburku a všichni lítají permanentně letadlama samozřejmě, jo, využívají víc než normální lidi, kteří většinou letadlo využijou buď vůbec, anebo jenom když jedou třeba na dovolenou. Takže to mi taky přišlo docela vtipný. To mi vždycky přijde vtipný, když se potom tohle řeší. No takže takhle. Takže to tyhle ty aktivisti, to mě na nich přišlo docela vtipný. Dál samozřejmě byli tam brexitáři, antibrexitáři, takže zase prostě brexitáři podporovali Trumpa, bodej by ne, dala jsem vám na sociální sítě, co řekl. Donald Trump se nechal slyšet, že
že Britové by měli poslat jako vyjednavače ohledně Brexitu vždycky Nigela Farage, že ten jedinej to umí pořádně vyjednat. A pak vlastně řekl, opravdu nepodepisujte ten rozvodový účet, který vám dává Unie, prostě vyjde vás to draho a není k tomu důvod. A když prostě ty jednání nepůjdou dobře, tak se zvedněte a dojděte od toho jednacího stolu. Nigel Farage, teda plus vlastně dokonce ještě i jako řekl, což se bere, což se řeší, to řekl ironicky nebo ne, řekl, dokonce byste měli Evropskou unii žalovat za to, že vás připravuje o peníze, tím, že vlastně pořád oni jsou členy, pořád platí, ale vlastně už nemají skoro žádná práva. A za to, že vás připravila o peníze a za to, že vás vlastně zranila, že vám způsobila, že vám sebrala nervy, nějak v tom smyslu se dá říct, se to dá přeložit. No, mimochodem nevím, jestli jste si všimli, ale Evropská unie už nezahálela a vymazala Británii z mapy Evropy, tedy z mapy Evropské unie. Takže, což jako brexitáři teda doufají, že snad už tady tímto bude konec brzo. Takže to byly takový ty základy protestu. A teď prosím vás, přejdu k něčemu, co mě osobně se při těch protestech dotklo. Prosím vás, izraelsko-palestinský konflikt se vytáhl. A to bylo asi nejvýraznější na tom všem, protože tam se u všech těch ostatních konfliktů víceméně o nich chvíli třeba někdo zpíval, někdo bubnoval, někdo ječel v pořádku, ale bylo to tak nějak... Abych tak řekla, bylo to tak nějak nenásilný. Ale pak se tam po sobě začaly ječet, pustili se do sebe skupina podporující Palestinu a skupina podporující Izrael. A to bych řekla, že začala jako teda ta pravá válka. Já vám to vysvětlím, prosím vás. Palestinci se totiž postavili, Palestinci a propalestinští aktivisté si postavili stánek naproti parlamentu, ono jich tam bylo víc proti trumpovských stánků. Zajímavý na tom bylo, že byli připravení podporovatelé Izraele a zároveň podporovatelé Donalda Trumpa a ty vytáhli obrovskou teda izraelskou vlajku a začali prostě na sebe ty, a obě skupiny do sebe se fakt prostě začaly na sebe ječet, ještě že mezi nima nakonec bylo zábraný, ještě policejní kordon potom začal oddělovat lidi a celý to, co bylo původně dělaný proti Trumpovsky a zdůraznění nějakých klimatických změn a proti Donaldu Trumpovi a tak se najednou zvrhlo v izraelsko-palestinský konflikt, což jsem teda nečekala, možná asi nikdo ani jiný. Samozřejmě ti, co podporovali Izrael, tak ječeli na Palestince, že jsou to teroristi a že jsou poslání od laboristů, kteří prostě jsou, dneska mají velkou nálepku, že jsou to antisemité. Tady opravdu je velký levicový antisemitismus. Pravicový právě tady skoro není, ale je obrovský levicový. Což si myslím, že je možná, že je dost alarmující, jak říkám, to je jako téma, který připravuju zvlášť. Takže tady to takhle hrozně eskalovalo. Jenom malý vysvětlení, tady prostě labornisti jsou antisemický, právě lídr Jeremy Corbyn, Labour Party, tak on opravdu několikrát byl viděn s členy Hamásu, což je teroristická organizace palestinská a opravdu má jako dost zvláštní spojení, no, takže já nevím. I když jsem to teda říkala labornistům, že se mi to fakt nelíbí, tak mi prosím vás začali potom posílat fotky, jak že byl v Terezíně a tak, jako Jeremy Corbyn. Ale já jsem zatím ty informace ještě neověřila, mám to jako ohlozený jako téma, který je trochu citlivý, tak ho chci pořádně probrat, takže tak. Každopádně to byly prostě ty emoce a to lidi po sobě takhle křičeli. A samozřejmě ti, co byli pro Palestinu, tak se křičeli, že chtějí svobodnou Izrael, svobodnou Palestinu bez Izraelců a tak. Takže, ale právě, že mi taky přišlo, že to nebyli klasický Palestinci, že právě to byli ty socialisti a labunisti. Jeremy Corbyn is a socialist! Yeah. The Nazi Labour Party is Israel! The Nazi! We love you!
Zase tam byli mimochodem socialisti, laboristi a měli tam stánky a lanařili na těch akcích členy. To oni dělají, to mám taky připravený video pro vás, jak některé strany lanaří na těchto akcích členy. Většinou migranty, prosím vás, taky zajímavý. Tak jo, tak já myslím, že to je asi ten základ, ono by se o tom ještě dalo trošičku díl mluvit. Každopádně důležitý je, že Donald Trump přijel a že dělá všechny tyhle ty jednání, že hlavně jednají o tom, jak se bude vyvíjet hlavně biznis mezi těmahle zeměma. Oni jsou si blízký, takže to je něco jako my a Slováci, když samozřejmě je trošku jiný dimenzi. Takže je jasný, že tyhle věci musí vyjednat. A myslím si, že pokud se podaří tyhle ty vztahy nějakým způsobem dobře uchopit, tak Amerika může hodně pomoct Britům po Unii. Ona jim pomohla už v Normandii, čili Den D, který se tenhle týden vlastně teďko slaví, že jo. Den D je jeho velké výročí, takže což taky vlastně on, taky vlastně se toto uctění památníku kladení věnců taky vlastně, že jo, je na pořadu dne, takže, nebo bylo už teďko. Takže jo, takže to je prosím vás takhle z ulic, vidíte, zatímco mluvím, tak vidíte ty záběry a tak. A nevím, jestli pro vás to video je dlouhý, tak já předpokládám, že když budu chvíli mluvit nudně, tak si to prostě přeskáčete. A vezmete si z toho každý, co tak nějak chce. Já jsem už namlouvala všechny ty, já jsem to namlouvala trošku jako ve zkrácení, rychlejší formě, ale venku, ale on se mi to dobře nenahrálo, takže musím teď znova. Tak jo, tak to je všechno zatím o Donaldu Trumpovi. Mějte se hezký den přeje Janina z Londýna.